Fibonacciho čísla jsou definována následujícím způsobem. Je to číselná posloupnost, kde první člen, řekněme F0, je dán jako 0, druhý člen F1, budeme indexovat od 0, je 1. A teď přijde to zajímavé, protože nth člen Fn je dán jako součet předpředchozího členu a předchozího členu. A tohle už stačí, aby byly definovány Fibonacciho čísla od nuly dále na všech přirozených číslech. Konkrétně to vypadá tak, že teď, když bych chtěl napsat, co je F2, tak je to Fn minus 2, to znamená, že je to F0, Fn minus 1, takže plus F1, což je 0 plus 1, což je 1. F3 je 1 plus 1, takže 2. F4, to je 1 plus 2, takže 3. F5 je 2 plus 3, takže 5. F6 je 3 plus 5, takže 8. F7 je 5 plus 8, takže 13. A tak dále. Teď, jak tohle naprogramovat? Takže zadání bude naprogramovat funkci, která se bude jmenovat fib, bude brát jeden parametr, to znamená číslo, kolikáté Fibonacciho číslo počítám, a zatím nevím, zatím dám pás, nebudu vracet nic. No a jak by to mělo fungovat? Jak na zkoušku bych si mohl napsat, že se vypíšu nulté, první, druhé, třetí a tak dále. Zatím se to nebudu moc rozepisovat. Když jsem to počítal ručně, dělal jsem to tak, že jsem se vždycky podíval, co mám na dvou řádcích nahoře a napsal řádek nový. Jedna možnost by teda byla říct si, že mám nějaké pole, ve kterém mám uložené, což jsou moje známá Fibonacciho čísla. A měl bych nějakou proceduru, když moje číslo, které počítám, je, nebo po které číslo mám spočítáno. Takže mám spočítáno po jedničku. Takže řekněme, že last je 1. A teďka to last budu postupně zvyšovat, budu si dopočítat další a další Fibonacciho čísla a dokud se nedopočítám k n-ku, a až se dopočítám k n-ku, tak vím, že v tom poli fibs na indexu n mám správnou odpověď. A teďka jak prodlužovat to pole fibs? Takže dokud last je menší jak n, tak do fibsu přidám jako další prvek součet fibs na last minus 2 plus last minus 1.
plus fips last minus 1. Tak, mohlo by to fungovat. Výhoda toho, když člověk takovou úlohu řeší na počítači, je, že se to může hned spustit. Takže spustím. Pro nulu jsem dostal nulu, pro jedničku jsem dostal jedničku. A prosím, dostal žádná další, že prosím, dostal žádná další čísla, když tu mám 4 printy. Zajímavé. Jo. Protože to nedoběhlo předtím, že jsem se zaciklil. Teď jsem se nezaciklil, ale mám tady příliš mnoho jedniček. Last minus 2, last minus 1. Takže když počítám dvojku, tak last je 1, což je menší jak 2. Takže jednou ten cyklus proběhne a do fips budu přidávat hodnotu fips na indexu last, což je 1, minus 2, ne, minus 1 a last. To vypadá líp. Takže jak to vypadá dál? A ještě sedmý. Jo. A pokud to počítá na všech číslech od 0 do 7 rozumně, tak člověk by řekl, co se tam může pokazit dál. Nic.